táta byl zase opilý. Když jsem ho vezl domů z dalšího baru, kde ze sebe udělal hlupáka, déšť se mi přehnal přes přední sklo jako vlny na pláži. Nebyl to opilecký rváč, to ne. Byl to ubrečenec. Seděl u baru s hlavou na stole a začal vzlikat, naříkat, čímž zkazil náladu celého podniku. I teď střídal pláč a smrkání, zatímco zíral z okénka spolujezdce a stavy polovědomí, kdy nedokázal sebrat duševní soudržnost, aby takové složité emoce vůbec zaregistroval. V jednu chvíli se dokonce naklonil přes středovou konzolu a pokusil se mě obejmout, až jsem málem trhl volantem. Tati, ne. Kriste pane, já se tady snažím řídit. Vyjel jsem na něj. Drž se na své polovině auta, nebo zastavím, řekl jsem. Jako věrný pes poznal tón mých slov, i když ne jejich význam, a ovace mi se stáhl. Už od základní školy mi lidé říkali, že jsem na svůj věk pozoruhodně vyspělý. Ale to člověk tak nějak musí být, když je nucen chovat se jako rodič rodiny. Cesta vedla souběžně s naší jedinou místní řekou, které všichni školáci říkali Ďáblova strouha. Hadila se a ztrácela z dohledu za linií stromů, jako by se ráda posmívala každému řidiči, který projížděl kolem. Ta zatracená věc byla zlá, to jsem věděl, ale nemohl jsem si pomoct, ale cítil jsem k ní jistou nostalgickou náklonnost. Byla to jediná věc, která nabízela nějaký pocit nebezpečí a mystiky v městečku, které by jinak bylo tím nejméně zajímavým městečkem v zemi. Na první pohled se zdálo mírné, mělké a dost úzké na to, aby se dalo přejít skokem. Nedalo se poznat, že je ve skutečnosti stovky metrů hluboká, že spodní proud je silnější, než by vydržel olympijský plavec, že břehy jsou podemleté a po vstupu do vody se nedá vylézt zpátky, že saturovaná voda hluboko do vápence složitě vytesala síť stovek kanálů a jeskyní. Pokud bys špatně odhadl svůj skok, zachytil by tě spodní proud, mrštil by s tebou o skály a ponořil by tě hluboko do temné jeskyně, v níž by tvé tělo zůstalo navždy zachováno, přišpendlené ke kamenné stěně nebo stropu, jako nějaká hrůzná dekorace. Žlab se objevuje v každé naší lidové pohádce a strašidelném příběhu. Když jsem byl malý, rádi jsme si vyprávěli příběh o starém Bartu O'Neillovi, prospektorovi z 19. století, jehož kočka byla zřejmě velmi oblíbená u sousedů. Pokaždé, když se zbouchla, prý pozbíral koťata do pytle z pytloviny a všechna je hodil do Ďáblovy stoky. Při nejmenším, a to bylo v okamžiku, kdy ten, kdo příběh vyprávěl, stišil hlas do šepotu, dokud nenašli jeho tělo v posteli, rozcupované stovkami malých drápků. Oči měl vyškrábané drápy, prsty ukousané jako mrkev, hrudní koš rozpáraný a v jeho hrudníku policie našla desítky malých hovínek. Přesně tak. Podle legendy používala přízračná koťata jeho hrudní dutinu jako odpadkový koš. To všechno byl samozřejmě výmysl. Hrubý výmysl nápaditých školáků. Ale prošel jsem staré noviny a zjistil, že někdo jménem Bart O'Neill před časem opravdu zmizel z města. Žádné strašidelné detaily, prostě se sebral a zmizel. Jedinou zvláštností, které jsem si všiml, bylo, že když se týden po jeho zmizení našla jeho kočka stále zavřená v kleci v kůlně, byla dobře nakrmená, jako by se k ní někdo vkrádal a staral se o ni. Vidíte, proto se nerad vydávám na tuhle cestu. Při každém pohledu na tu řeku se mi vždycky zatoulá mysl. Zpátky ke starým vzpomínkám, hrozným vzpomínkám, na které by bylo lepší zapomenout. Rozněcuje to ve mně oheň, jakousi morbidní zvědavost, které se začínám bát. Ale pak táta přerušil můj tok myšlenek dlouhým, protivně hlasitým zasténáním. A pak jsem si vzpomněl, jak jsem ho poprvé měl na sedadle spolujezdce, když jsem byl nějaké úzkostné děcko, ne starší než 15 let, ještě jsem ani neměl řidičák. Ruce se mi třásly pozdě v noci na Nový rok, když jsem se snažil vyhnout všem ostatním opilým pitomcům, kteří kličkovali po celé silnici. Silvestr byl pro něj vždycky nejhorší noc. Tohle mělo být naše výročí, sténal. Mohlo to být naše 15. Přes to, co se stalo mámě, jsem se přenesl před více než 10 letech. Proč by nemohl on? Stejně nejsme jediní, kdo zažil ztrátu. Když jsem vyrůstal, celé město truchlilo nad smrtí Annabelle.
kapitánky našeho středoškolského družstva rostleskávaček. Pokusila se přeskočit strouhu a dokonce ji vyčistila, ale zrovna pršelo a blátivý protější břeh se jí pod nohama podlomil a ona se propadla dovnitř. Šílené bylo, že o 15 minut později dostali signál z nějakého SOS majáku, který jí dala nosit její matka. Považovali to za důkaz, že se dostala ven živá, ale zraněná, a spustili horečné pátrání po okolí, bez úspěchu. Kolovaly zvěsti, jakkoliv nepravděpodobné, že se dostala do vzduchové kapsy kdesi v tomto vápencovém jeskyním systému, jen tak blízko povrchu, že se jí podařilo zachytit jen jedno ze zoufalých volání o pomoc. Někdy si ji představuji tam dole, v jakési pro mě nepochopitelné tmě, jak se snaží udržet hlavu nad vodou. Zajímalo by mě, jestli věděla, že kolem ní, někde ve tmě, leží mrtvoly těch, které do těch jeskyní stáhly před ní. Představuji si, jak se jí okotník otírá vychrtlá, vybělená ruka, když jí ty proudy unášejí. Představuji si ji, jak je ze všech stran obklopená vyhaslými, prázdnými pohledy lidí, kteří se do té vzduchové kapsy dostali před ní a už nikdy nenašli cestu ven. Možná bylo lepší, že by byla v naprosté tmě. Zase se mi to rozleželo v hlavě. Znovu jsem zahlédl řeku a nemohl si pomoct, ale představil jsem si Annu tam dole, jako by se na mě její oči dívaly spod těch zčeřených vod. Pokusil jsem se zapnout rádio, abych na to nemyslel, a přehlušil tátovo sténání a vzlikání. Ale on zavrčel, jako by ho samotný zvuk urážel, a opilecky se sápal po palubní desce, dokud ho zase nevypnul. Už jsem věděl, co mi zítra řekne. Zklamal jsem tě, řekl by se sklopenou hlavou jako pes přistižený při močení na koberec. Nikdy jsem nebyl takový otec, jaký jsem měl být. A všechno to bude velmi upřímné a velmi, velmi dočasné. Jednou jsem mu dokonce pomohl zaplatit rehabilitaci. Našli ho, jak se dusí vlastními zvratky. Tohle je výzva k probuzení, řekl. Konečně jsem připravený být otcem, jakého jsi vždycky potřeboval. Pár tisíc mi připadalo jako malá cena za to, že mám tátu zpátky. A skutečně, po několik měsíců střízlivosti byl tím nejlepším tátou na světě, nejlepším, jakého jsem si kdy mohl přát. A pak zase přišel nový rok a najednou, jako by se nic z toho nestalo. Očima jsem zahlédl kříž, postavený podél příkopu, u jeho paty byla ponechána kytice. Věděl jsem přesně, pro koho je. Když jsem chodil do 4. třídy, Betany, holčičku, která chodila do stejné školy jako já, pohltila stoka. Její otec byl jediný, kdo byl svědkem té nehody a došlo k nějakým podezřelým okolnostem, už si to přesně nepamatuju, něco o manželských problémech, opatrovnictví a tak. Podstatné bylo, že ho všichni podezřívali. Ale jaký jsme měli důkaz? Žumpa se nikdy nezbavuje svých tajemství. Asi o 3 roky později se její táta sebral a zmizel taky. Nejdřív to nikoho moc nenapadlo. Všichni předpokládali, že ho přestali bavit postranní pohledy a prostě zmizel z města. Ale pak, několik měsíců poté, co na celou záležitost všichni zapomněli, začal někdo rozesílat hlasovou zprávu, kterou zřejmě odeslal ve 3 ráno, v noci, kdy zmizel. Zřejmě ho poslal nějakému náhodnému spolupracovníkovi ze seznamu kontaktů. Zřejmě nehoda. První minutu nebo 2 tvořilo jen takovéto šustění, které by člověk čekal od kapesního vytáčení, takže nad tím moc nepřemýšleli. Teprve když je zvědavost přiměla k hlubšímu zkoumání, uvědomili si, že slyší tátovo těžké, namáhavé dýchání a zvuky větviček a listí praskajícího pod jeho nohama, jako by se toulal uprostřed lesa. Navíc v dálce zaslechli další hlas. Slabý hlas malé holčičky, bublavý a chichotající se, jako by si hráli nějakou hru. Tati? Ten hlas stále volal do noci. Tati, kde jsi? Všimli si také, že v noci nejsou slyšet žádní cvrčci, ptáci ani nic jiného, co by člověk v lese očekával. Všude bylo mrtvolné ticho, jako by všichni lesní tvorové vycítili přítomnost dravce. Tátův dech stěžkl a spanikařil, kdykoliv hlas zesílil, přiblížil se, ale zůstal přidušený, jako by se zoufale snažil zůstat potichu, zůstat nepovšimnutý.
Nakonec byla tak blízko, že bylo slyšet její drobné kroky v listí a táta se ani neodvažoval dýchat. A pak zvuk rozestupujících se větví, otcovo zalapání po dechu a ten malý hlásek, který se smál a zpěvavým tónem prohlašoval: Tati, já tě našla. A přesně v tu chvíli hlasová schránka dosáhla svého časového limitu. Oficiální verze policistů zněla, že jde o podvrh, jen nějaký zvukový záznam upravený znuděnými puberťáky, aby posloužil senzacechtivé mytologii Ďáblovy stoky. Ale Betanijiny, zbývající příbuzní, přísahali, že ten chichotavý hlásek poznali, že byl nezaměnitelný. Ztracen v myšlenkách jsem zamrkal a nějak se v tom okamžiku uprostřed silnice objevila žena. Další vteřiny si nepamatuji. Bylo to, jako bych cestoval časem. V jednu chvíli jsem jel dál a v další jsem uvízl v blátivém příkopu u silnice, kapota jen pár centimetrů od dubu dost statného na to, aby mi rozpůlil auto. A táta křičel jako šílenec. Nejdřív nesouvisle, ale pak se spojil ve jméno. Jessico, křičel na mámu, uvědomil jsem si. Jessica. A jak křičel, otevřel dveře u spolujezdce a s opileckým klopítáním se vyřítil do lesa. Když jsem se podíval do zpětného zrcátka, žena tam pořád stála na silnici, neurčitá silueta sotva ozářená jakýmkoliv měsíčním světlem, které se prodíralo bouří. Ale když jsem se ohlédl vlastníma očima, byla pryč. Zaklel jsem jako námořník, když jsem se rozjel do bouře, naslepo směrem, kterým jsem si myslel, že jel táta. Srdce jsem měl až v krku. Byli jsme tak blízko strouhy, v jeho stavu by do ní mohl tak snadno spadnout, stát se jen dalším jménem v jejím dlouhém seznamu, dalším strašidelným příběhem, který se bude vyprávět na školních hřištích. Ale pak mi bylo jasné, že jsem ve stejném nebezpečí. Bouřka prudce zesilovala, boční déšť mi bičoval oči, vítr škubal stromy za kořeny. Ale nějak hloupě mě nejvíc děsil vyhlídka, že při klopítání těmi potemnělými lesy uslyším v dálce hlas malé holčičky, která bude křičet: Tati! Najednou jsem stuhl na místě. Uvědomil jsem si, že i přes bouřku slyším bublání a burácení proudu strouhy. Musí to být tak blízko. Snažil jsem se ho hledat, ale déšť mě pálil do očí, kdykoliv jsem si je nezakrýval rukou. Byl jsem příliš vyděšený, než abych udělal krok jakýmkoliv směrem, ale bouře jednala za mě. Tím, že mi smetla bláto pod nohama. V hlavě se mi myhl anin osud. Blátivý břeh ustupoval. Ani moje smrt neměla být originální. Zmítal jsem se a zmítal. Cítil jsem, jak mě země zdola obklopuje jako mohutný tvor, který mě vtahuje do svého jícnu. Jen díky štěstí se mi podařilo zachytit náhodné chňapnutí. Před vodou dole mě zachránil jen silný, pevný kořen stromu, kterého jsem se držel ze všech sil, i když byl po dešti promočený a kluský. Chvíli se mi dařilo držet, bez možnosti návratu nahoru, ale neochotná pustit své jediné, záchranné lano. A pak jsem ucítil, jak mi kotník objala chladná ruka. Tělo se mi napjalo takovou hrůzou, že jsem v mžiku ztratil pevný úchop a ta krutá voda mě dostala. Zdálo se, že si se mnou chvíli pohrávají, točí se mnou pod hladinou a já se choulím do polohy plodu. Šok z ledového chladu způsobil, že jsem instinktivně nasál dech a naplnil si plíce vodou. Jak jsem se škrábal na hrudi, oči se mi na zlomek vteřiny otevřely. Po obou stranách mě obklopovaly ty tlusté vápencové stěny, poseté černými propastmi, které byly jeskyněmi. A ten vápenec vedl dolů, daleko pod mě, ztrácel se v té nekonečné, inkoustové černi pode mnou. Odhady odborníků se musely mýlit. Propast nemohla být hluboká jen několik set stop, musela mít přinejmenším kilometr. Jen při pohledu dolů do té tmy jsem pocítil stejný pocit závratě, jako když jsem se díval dolů ze střechy Empire State Building. A také ohromující pocit, že se na mě dívají věci, které mi to oplácejí. Připomnělo mi to, když jsem jako dítě nastoupil do divadelního kroužku, poprvé jsem stál na jevišti a uvědomil si, že se na mě dívá přes 100 párů očí, které mě sledují a očekávají výkon. Až na to, že tentokrát jsem věděl, že jsou tu proto, aby se dívali, jak umírám. Dívat se, jak se stávám jedním z nich.
ponořit se hluboko pod hladinu a připojit se k nim ve vší té temnotě. Už nikdy neuvidím sluneční světlo, jen matně skrz vodní hladinu, míle nad mým novým domovem, ale ani to mě neděsilo tolik, jako vyhlídka na přistání v jedné z těch jeskyní. I když mě spodní proud divoce narážel do skal a mé plíce volaly po vzduchu, soustředil jsem se jen na to, abych se jim vyhnul. Přísahám, že jsem viděl nafouklé paže a chápavé ruce, které se natahovaly z temnoty každé jeskyně a chňapaly po mně, když jsem procházel kolem. Jakoby každý z jejich obyvatel byl osamělý a zoufale hledal společníka na místě svého věčného odpočinku. Náhle mi proud rozbil hlavu o skálu a od té chvíle bylo všechno abstraktní a rozmazané. Dokázal jsem se zmoci jen na jedinou souvislou myšlenku. Prosím, tady ne, znělo mi v hlavě. Nenech mě tady umřít. Nějak jsem věděl, že kdybych zemřel pod těmito vodami, moje duše by se nikdy nevynořila na povrch. Jakoby to byla odpověď na mou modlitbu, objal mě pár rukou. Ne ty studené, chápavé pařáty, které se ke mně natahovaly z jeskyní, ale něco teplého a příjemného, co mě objímalo a tisklo k sobě způsobem, který mi říkal, že všechno bude v pořádku. Následující vteřiny byly opět rozmazané. Nemám vysvětlení, jak jsem se ocitl zpátky na břehu. Třásl jsem se od ledové vody a hekal, vzdychal, vyprazňoval vodu z plic na bahno. Vím jen, že když jsem vzhlédl, blesk na chvíli ozářil kamenný památník tyčící se nade mnou, na němž stálo In Loving Memory of Jessica Whittaker. O mytologii ďáblova žlebu vím všechno, protože jsem byl její součástí. Moje rodina patří k těm, o kterých si školáci šeptají, o kterých si vymýšlejí divoké historky a děsivé teorie. Rakovina v terminálním stádiu, říkali u táborových ohňů, která byla tak strašně bolestivá, že jí ani morfium nic nepomohlo. Byla malířka, víte, vždycky kreslila portréty z kanálu. Byla jediný člověk, který si myslel, že je to krásné, ne zlé. Legenda praví, že prosila svého manžela. Prosím tě, odvez mě k řece. Ať se stanu její součástí. Nechci už ubližovat. Říká se, že to udělali v den svého výročí, na Nový rok. Slyšel jsem dlouhé, dusivé chroptění. Na okamžik se mi téměř ulevilo. Myslel jsem, že je to další z otcových opileckých sténání. Pak jsem si uvědomil, že to vychází ze samotné řeky. Otočil jsem se a spatřil tucet rukou natahujících se přes břehy nepojmenovatelné věci, které se vytahovaly z vody.